Ahoj děti, podíváme se na stranu 41, čtyřúhelníky. První rámeček je o obsahu čtverce a především o obvodu čtverce. Jdeme se podívat na video. Tak Teresko, čtyřúhelníky. Obsah čtverce. Nejdříve si ale čtverec musíme narýsovat, tedy Tereska a narýsovala ho za pomocí Trojúhelníku s riskou, aby všechny vnitřní úhly toho čtverce byly pravé. Co dál? A pojmenovává vrcholy. Takže vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D, čili obsah čtverce ABCD je na obrázku znázorněn zelenou barvou. Obsah čtverce, no tak to je to, co ten čtverec obsahuje, co je uvnitř, čili tady je to znázorněno zelenou barvou. Jdeme dál. Dostaneme se k obvodu čtverce. Vypočítáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. Je to čtyřúhelník a u čtyřúhelníku se to tak dělá. Takže si vezmeme ten původní čtverec, zjistíme délku těch stran, a pokud je to čtverec, tak musí být co? Všechny čtyři strany stejně dlouhé. Tak je to tak. Ano, všechny čtyři strany mají délku 2 cm, a nyní sečteme délky všech jeho stran. Takže nejdříve tu stranu AB, přičetli jsme stranu BC k tomu CD, a nyní přičítáme stranu AD. 2 cm, 2 cm plus 2 cm plus 2 cm plus 2 cm rovná se 8 cm. Obvod čtverce A, B, C, D rovná se 8 cm, ale já si neodpustím jednu věc. Tady vidím čtyřikrát přičtenou stejnou cifru. Já si myslím, že by se to dalo jednodušeji vypočítat násobením. 4 krát 2 cm. Tady žádná jednotka není, protože to je počet těch stran, ale tady ta jednotka musí být. 4 x 2 cm rovná se 8 cm. To je docela elegantní řešení místo toho, abych to takhle dlouze vypisoval. Co vy na to?